Čau lidi, vítám vás u mého dalšího dílu z hry Minecraft a tady to video bude takové, jak pracovat s Word Editem. Tak, teda ukážeme, jak s ním pracovat a pak, no to je všechno. Tak jdeme na to. Tak, budete muset mít dřevěnou sekyrku, když budete chtít použít Word Edit. Takže si dáte blok, kliknete levým. Vám takový zadám primární výběrový bod, pak takový čísilka vám to tam vypíše, pak zase položíte blok, kliknete pravým a teď koukejte, co nám z tohoto vznikne. Takže dáme lomeno, 2 lomena, set, mezera a teď si vybereme IDčko, takže třeba 56. Tady vidíte, máte diamanty. Takže kdybyste třeba chtěli dělat doly, tak uděláte z diamantových bloků, z diamantové orečka. A když to chcete změnit, tak dáte zase lomeno, set a dáte třeba 5 dřevo. Jo? Tak a když to chcete zrušit, tak dáte 2 lomena zase a dáte undo. Undo, vidíte, jak se nám tady ukazují ty diamantové orečka. A když dám zase undo, tak mi to zmizne všechno. A zbydou nám tady akorát ty 2 bloky, co jsme si položili předtím. Tak, a teď to je první věc. Druhá věc, je to stejný, akorát tam přidáme víc bloků. Takže dám zase 2 lomena, set, třeba glowstone, čárka 21, dáme lapis, čárka 5 dřevo, čárka 16 uhlí a čárka třeba 35 děleno 15, tam dáme třeba černou. Tak vidíte, takhle nám vzniklo krásný tyhle. Takže to je ta druhá věc. Pak zase, když to chcete zrušit, tak stačí dát jenom 22 lomena a undo. Undo set full. Takže to zmizlo všechno. Tak, to je první to jakoby Word Editu. Tak, a teď když chcete udělat kouli prostě s Word Editem, tak uděláte zase 2 lomena, here, pak dáte třeba 17 jako dřevo dubové a 155, to je křemen. A pak dáte rozměry, takže dáme třeba 20, nebo míň třeba 10, mezera zase a třeba 10. Tak vidíte, takhle nám to vzniklo, takováhle koule. A když chcete tam ještě přidat ten glowstone, tak dáte zase čárka a glowstone. Tak vidíte, je to takový to, jak bych vám to řekl, takový hezčí. No, tak dáte zase lomeno undo a 2x undo, protože já jsem tam přidal ten glowstone. Tak to je druhý, jo, takže lomeno here, pak si berete IDčko, jakoby materiál a pak si dáte rozměry. Tak a teď je to třetí. Takže dáte lomeno, hcil s tvrdým i, pak mezera a zase materiál, tak dáme třeba stone, brick, čárka, glowstone, čárka třeba 155 zase, a pak si zase vyberete rozměry. Tam to je úplně stejně jako tam toho subhere, u té koule. Takže dáme třeba 20 a 10. Takže 1160 bloků bylo položeno. Počkejte, já to takhle vygeneruju tady trošku. Takhle prostě do takového tvaru. A pak když si přidáte ty rozměry větší, tak vám to udělá do šířky a i do dílky, jako nahoru, do výšky. Tak. Takže takhle pěkně tohleto, pak si můžete z toho třeba udělat spavn a takhle.
Takže to je třetí tohleto pravidlo word editu. A to je asi tak všechno, co bych vám řekl s tím word editem. Tady ty tři, to lomeno set, lomeno hsper a lomeno cil. To se asi používá takhle v Minecraftu nejvíc. Tohle, takže zase dáme lomeno undo, aby nám to zmizlo. Tak. Ježiš, no. No a teď, co bychom ještě mohli dělat, tak bych vám třeba mohl ještě ukázat. No to je asi tak všechno pro tohleto videjko. Jenom jsem vám chtěl ukázat teda ten word edit. Tak jo lidi, tak v 5. dílu bude, to si pro vás něco přichystám a vymyslím. Tak jo lidi, čau čau.